Takže čau to lidi, vítám vás u tohle z toho videa, dneska se zahráme Counter-Strike Global Offensive a chtěl bych vám něco říct o crosshairech. Všichni lidi, někteří lidi si myslí, že když budou mít crosshair třeba jako Kenny S, tak budou hrát stejně jako Kenny S, ale to není pravda. Potřebujete mít crosshair podle toho, s jakým se vám hraje dobře. Ano, třeba ten crosshair je úplně zbytečný, to ani není třeba jako používat. Hraje se s ním úplně na hovno. Upřímně. Stejně jako tady ten. Ale samozřejmě každému člověku se líbí prostě jiný crosshair a tady vám řeknu nějakých pár map a tak, takže trik, mapa, CSGO role, crosshair generátor, crash crosshair se jmenuje ta mapa. A tady si vybíráte různé tady jsou tady i hráči samozřejmě. Já hraju nejčastěji s tady tímhle. Ano, říkáte si, že by to s tím vůbec nejde, což je pravda. Samozřejmě si dělám srandu s tady tím, oni s tím nehrajou, já hraju přesně s tady tímhle. Jo, je to on, hraju s takovou červenou tečkou. Samozřejmě je tady strašně moc týmů a hráčů, je tady třeba Kenny, Happy, Apex, Neo, Guardian, někde tady je dokonce i Olaf Master. Jo, tady je Olaf Master. Ale já nejčastěji používám tady tu tečku. Určitě si zkuste úplně všechny ty crosshairy. Stojí to za to a si ještě ukážeme třeba jako Deagla. Mně se tady tím crosshairem hraje upřímně celkem dobře. Nevím, jak by se prostě, když se nám trošku červenou takhle. A s tím hraju nejčastěji já. Mně se s tím hraje docela dobře. Měl jsem nůž, ten jsem prodal, koupil si za to 2 hry. Což byly dvakrát do Forest pro mě a pro kámoše. Už jsme to zkoušeli, bude z toho taková... Napište do komentářů, jestli chcete minisérii z The Forestu. Já si myslím, že určitě budete chtít a to by bylo asi něco k těm crosshairům. Vlastně to by asi nebylo přímo na crosshairy. Jenom jsem prostě chtěl něco říct o těch crosshairech, protože mi hodně lidí na Facebooku psalo, že když Kenny S, když třeba hraje Kenny S s tím crosshairem, s kterým hraje, tak se mě ptali, proč nehrajou dobře taky, když to mají taky ten crosshair. Tak jsem jim tam psal, že prostě to není podle toho, jaký mají crosshair oni, ale podle toho, jaký chceš crosshair ty a jaký se ti líbí. A ještě taková věcička, že napište teda do komentářů, jestli chcete miniserii z The Forest, i kdybyste ji nechtěli, tak já ji stejně natočím, to je váš problém. A já si myslím, že pro tenhle díl by to mohlo stačit a čus! Tell me pretty lies.